Dobré odpoledne, vážení přátelé. Je tady zase pořad pro vás, s vámi, o nás i o vás i o tom, co se děje kolem nás. Je tady pořad na dopisy posluchačů s interakcí a já vás u něj vítám. V první řadě bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se zúčastnili našeho sobotního 4. srazu příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia. Bylo to opravdu nádherné setkání, byl jsem velice potěšen velmi vysokou účastí a zároveň i překvapen, že přijeli lidé z opravdu veliké dálky a různými dopravními prostředky, včetně i pomocí autostopu, jakým přijela paní posluchačka Jana. Takže opravdu Jana z Čelakovic, abych byl přesnější, protože těch Janiček máme víc. Děkujeme vám všem, celé osazenstvo Svobodného rádia, za to, že jste přijeli a vytvořili tak nádhernou atmosféru. A já se vám musím přiznat, že když jsem se po ukončení, když už jsme tam seděli a povídali si venku, tak mě přiznal se Robert Žák z televize Raptor, že jezdí na podobné setkání často a na více médií. A opravdu, že takhle nádhernou atmosféru ještě nezažili. A říkal, že to je zásluhou Svobodného rádia, že se nám podařilo vytvořit opravdu krásnou společnost, partu lidí, která táhne za jeden pro vás. A já si myslím, že v dnešní době, v dnešní poměrně těžké a složité době, kdy nám hrozí, z každé strany nám hrozí nebezpečí a řekl bych nepřízeň, takže to je ten nejlepší způsob, jakým se bránit. Takže ještě jednou díky vám všem moc a moc za to, že jste v tak hojném počtu na náš sraz přijeli a už teď se těším na sraz podzimní. Stejně tak musím poděkovat vám všem, kteří nám posíláte příspěvky, protože bez nich bychom nemohli pro vás vysílat. Tak ještě jednou všem mockrát děkujeme a vážíme si toho, že na nás myslíte. Opravdu. Tak a teďka bych se chtěl vyjádřit k jednomu velkému problému, který se jako obvykle těsně před volbami, tentokrát se jedná o evropské volby do Evropského parlamentu, tak který se tady samozřejmě vyrojil těsně před volbami. Jedná se o zveřejnění videonahrávky, která byla v létě pořízená na Ibice, a to byla s vicekancléřem Rakouské republiky panem Strachem ze Svobodných. O co jde? Jak jistě víte, tak jedna z největších, nejsilnějších, prakticky nejsilnější frakce v Evropském parlamentu, ze které vyšel i Juncker a ostatní socialisté, kteří chtějí zničit Evropu islamizací a jsou autory těch nesmyslných zákonů, které nám nutí, tak součástí této hry na zničení Evropy je i Evropská frakce stran lidových. A teď si vezměme, kdo vyhrál v Rakousku volby. Kancléř Kurz je představitel strany lidové, tedy ta nejreakčnější strana. A přesto, podle výsledku rakouských voleb, musel jít do koalice se stranou svobodných, FPE. Poté, co byl znemožněn, aby svobodní měli prezidenta, pana Hofnera, tak bylo to podvodem samozřejmě a my to víme, tak se tam dostal ze zelených, kteří jsou samozřejmě neomarxističtí, pan Van Belen. Nicméně svobodní získali
Bohužel až druhý nejvyšší výsledek v rakouských volbách, a tak straně lidové a jednomu z nejmladších premiérů vůbec, v Rakousku se tomu říká kancléř podle německého vzoru, Kurz, Sebastian Kurz, byl nucen udělat koalici právě se svobodnými. Bylo to pro Rakousko, v podstatě řekl bych, byla to záchrana, protože tlakem svobodných musela i rakouská strana lidová a kancléř Kurz, i když není příznivcem tohoto trendu, tak musel v rámci té koalice, aby se udržel u moci, tak musel přistoupit na určitý průnik programů a musel zavádět některé opatření, které navrhovali svobodní. Jak známo, svobodní jsou stranou, která je proti migrační, která je proti tomu, aby se z Evropské unie stal superstát nadnárodní nebo Spojené státy evropské, a korigovali stranu lidovou, rakouskou, vítěze voleb a jejich kancléře Kurze, tak, aby ta politika rakouska byla spíše proti, než vehementně pro. Rakouskému kancléři se to nelíbilo a byli jsme toho svědky, a už i tady na Svobodném rádiu jsme se mnohdy při komentovaných zprávách podivovali nad tím, jaké výroky vynáší vláda jako celek a jaké potom výroky, rozdílné výroky, pronášel kancléř Kurz, když hovořil sám za sebe a za svou stranu lidovou. Byly tam rozpory. A teď si vezměte, bylo to v létě na Ibize, kdy vicekancléř a šéf svobodných, pan Štráche, byl také několikrát hostem Tomia Okamury v Praze. Já jsem s ním také jednou hovořil. Tak se na něj obrátila údajná Ruska z nějaké televize na rozhovor. Ten záznam byl pořizován v podstatě nelegálně, protože pan Štráche o tom nevěděl. Trval celkem 6 hodin a klábosilo se tam o všem možném. Ta žena se představila jako Ruska, přitom byla původem Lotyška, rusky neuměla ani slovo a navíc byla pracovnicí německé televize. A bylo to na něho nastražené. Proto pan Štráche hned jako první reakci prohlásil, že to byl politický atentát na něj. O co se tam jednalo? V krátkosti vyjasním. Jednalo se tam o to, že tato dáma se mu představila jako zástupkyně ruských oligarchů, kteří disponují ohromnými prostředky finančními, a nabídla mu, že před volbami a po volbách, aby strana svobodných získávala větší prostor v médiích, takže za víc jak půl miliardy euro ten nejmenovaný ruský oligarcha, ale ona ho tam jmenovala, takže koupí většinu v nejvlivnějších rakouských médiích, aby v nich dostávali svobodní mnohem větší prostor a tím samozřejmě měli šanci více ovlivňovat politickou situaci. Pan Štráche udělal jednu ohromnou politickou chybu. On věřil, že to je zřejmě ruská zástupkyně oligarchů. Vůbec se nezeptal, aby taky něco mluvila rusky. Ani ho to nenapadlo, protože rusky neumí. Vůbec ho nenapadlo, jak plyně mluví německy bez akcentu. A tak s ní klábosil 6 hodin. Poté ta německá televizní stanice nabídla tento rozhovor, tento kamuflovaný rozhovor,
nabídla německým televizím. Veřejnoprávní televize německé to odmítly s tím, že by to bylo porušení zákona a že by to mohlo být v podstatě trestně stíhatelné. Potom to nabídli další televizi, ta údajně 2 měsíce zkontrolovala autentičnost tohodle toho záznamu a pak s tím záměrně podle mého, teď si tady hraju věštím z koule, ale podle mého názoru jsou to přesně merklovské strany, kterým se hodí do krámu poškodit před volbami euroskeptickou stranu, před eurovolbami. A tak údajně ověřovali 2 až 3 měsíce pravost tohoto dokumentu. A pak to odvysílali. A přitom pan Strache neudělal vůbec nic, jenom přislíbil, že pokud by ti oligarchové v Rusku ta média za víc než 500 miliard euro koupila, nebo získala v nich většinový podíl, tak potom, že by se dalo jednat na státní úrovni o dalších v podstatě investicích ruských oligarchů o státní obchod. Podotýkám, nic z toho se nestalo. Pan Strache žádným oligarchům neexistujícím nenabídl vůbec nic. On neřekl, já vám zajistím státní zakázky za tolik a tolik. Že by se o tom dalo na státní úrovni uvažovat. Samozřejmě, jakmile to ta německá stanice zveřejnila, a znova opakuji, veřejnoprávní německá televize se toho bála, odmítla to, protože tvrdili, že by to bylo v rozporu se zákony, protože v rámci platného GDPR zákona nesmí být zveřejněno žádný záznam, ani fotografie, ani rozhovory, bez toho, aby byl dán písemný souhlas aktéra. A to tady nebylo, protože to bylo nastražené. Takže se to zveřejnilo. Pan Strache automaticky ohlásil, že to byl politický atentát, což prakticky byl, ale protože to je čestný člověk, tak okamžitě odstoupil nejen z funkce vicekancléře, ale i z vedení z německé, teda rakouské strany svobodných. A vzpomeňte si, vážení, není to tak dlouho, co něco podobného, ještě před samozřejmě přijetím zákona GDPR, něco podobného udělala naše nějaká, buď rozhlas nebo televize, zkrátka, oni pořizovali záznamy, to bylo to v době, kdy se připravoval a měl se odsouhlasit nový zákon nebo novela zákona o výherních hracích automatech. Zkráceně se tomu říkalo zákon o hazardu. A tam se nějací reportéři vydávali za zástupce těch provozovatelů výherních hracích automatů a nabízeli politikům pro jejich strany milionové úplatky za to, když podpoří takový zákon, který by vyhovoval právě těm provozovatelům těch výherních automatů. Všichni politici, kteří byli osloveni, to odmítli. Já bych řekl, že to bylo tak průhledné, že věděli, že jak by asi prokazovali milionové dary pro ty své partaje. Opakují, nebyly to milionové úplatky pro toho politika, ale pro jejich partaje. A tehdy jediným, kdo na to naskočil a kdo s tím souhlasil, že podpoří ve sněmovně a bude o tom hovořit v klubu poslaneckém za tu dotaci politické straně, byl Jiří Dolej z KSČM. Bylo to zveřejněno. A co se stalo? Pan Dolejš to okecával, ale vůbec nerezignoval, ani na tehdy byl místopředseda komunistické strany, druhý, nerezignoval ani na poslanecký mandát, vůbec nic, to zametlo se to pod koberec, vyšumělo to
ale klidně dál kandidoval za tuto stranu, za KSČM, v dalších volbách v říjnu 2017. A jak vidět, voliči KSČM na to zapomněli a znovu ho zvolili. A já se ptám, vidíte, vážení přátelé, ten díl? Zatímco pan Štráche okamžitě rezignoval na všechny funkce, tak Jiří Dolejš vůbec nic. Vůbec nic a byl to stejný problém jako u pana Štrácheho. Znova kandidoval, znova bere peníze z našich daní a vůbec mu nevadí, že se zachoval jako prodejná děvka. To je, panečku, rozdíl. A proč se to dělo? No samozřejmě, podívejte se, i u nás na různých mainstreamových, ale především takzvaně alternativních stránkách a webech se nevybíravým způsobem útočí před volbami jak na Tomia Okamuru a jeho SPD, tak na Mattea Salviniho, na Marine Le Pen, na Gerta Wilderse. A co se říká? Že Gert Wilders prohlásil v parlamentu belgickém nebo holandském, abych nekecal holandském, aby si dávali pozor na ty východní gastarbeitry, že chodí do práce opilí. A jmenoval podle toho serveru Čechy. Když si to člověk najšel, tak on nemenoval jenom Čechy. On hlavně mluvil o Polácích, o Ukrajincích a přidal tam i Čechy. Podle mého názoru varoval zaměstnavatele před tím, aby si nebrali laciné dělníky z východu, notabene, kteří jsou pro anglickou společnost, ti východní pracovníci, dělníci, kteří tam dělají práci, kterou jinou nechce dělat, tak v Anglii jsou daleko více nenávidění a větší považování za větší hrozbu než samotní muslimové a islamizace. Angličanům v té anketě nevadí, že mají už 9 velkých měst v moci muslimové, včetně Londýna, ale vadili jim Ostworks, tedy východní dělníci. Máme o tom důkazy i od našich posluchačů některých, kteří tam žijí, dokonce tam je, máme posluchače, který tam žije celý život od mládí, je v důchodu, bere anglický důchod, žije na malé vesnici a tam, kde se s kamarády nebo s přáteli bavil celý život, tam pracoval jako dělník, tak teď, když je v důchodu, tak se s ním vůbec nikdo nebaví, protože je tam trend, aby se nenadávalo na muslimy, ale nadávalo se na ty východní pracovníky a samozřejmě do toho jsou zahrnuti i ti, kteří tam pracovali 45 a 40 let a žijí tam 60 let. Tak takhle to dopadlo v západní společnosti. No a teď se podívejme zpátky na Rakousko. Co udělal okamžitě, co udělal kancléř, člen strany lidové Rakouska Kurz? Namísto, aby si sjednal koaliční jednání, aby se dohodl s novým představitelem strany svobodných, což byl kandidát na prezidenta Hefner, jak budou tento problém řešit, okamžitě požádal o zrušení koalice se svobodnými, protože se mu to hodilo do krámu, a okamžitě požádal o vypsání předčasných voleb. Samozřejmě až po eurovolbách. A o to těm Němcům šlo. Poškodit velmi silnou frakci evropských národů, svobodných národů ENF a posílit tím pádem před volbami šance těch eurohujerů, včetně lidové strany Rakouska, na zničení Evropy, islamizaci a zničení Evropy, zničení suverenity jednotlivých států, zničení pravomoci soudního, ekonomického i všech jiných ukazatelů suverénního samostatného státu, zkrátka udělat z celých evropských států kolonie. A po smlouvě Merklová-Macron, přičemž Francie se zmítá sama ve svých problémech a je to takový jenom
řekl bych, ten Macron je podržtaška Merkelové, tak tato Evropa, tak jak ji chce ta frakce, nejsilnější frakce strany lidové, tak ta by v podstatě fungovala jako čtvrtá říše. Tak tento člověk, Sebastian Kurz, okamžitě zažádal o předčasné volby, protože se mu to vážně hodí. Moc se mu to hodilo do krámu. A pokud tato aféra, já tomu nevěřím, že by tato aféra měla poškodit myšlení strany svobodných, vzpomeňme si jenom, jakými aférami procházel jejich první předseda, který se potom zabil v autě. Bůh ví, jak to bylo. Tak to ustáli stejně. A protože lidé za tu dobu, co než budou v Rakousku ty předčasné volby, tak už na to zase zapomenou, tak by mohli znovu volit svobodné a mohli by ještě posílit, pokud budou rozumní rakouští voliči. Co ale poškodí svobodné, to jsou tyto evropské volby, které se budou konat již pátek a v sobotu. A o to těm Němcům šlo. Takže pan Kurz okamžitě teď do těch předčasných voleb a sledujte to pozorně, změní rétoriku. Třeba svobodní byli ti, kteří donutili Rakousko, rakouský parlament, aby přijal zákon o zákazu nošení ve škole těch šátků, burek a já nevím, džihádů, hijábů, já si pletu džihád a hijáb, ono to je v podstatě jedno, tak těch hijábů a těch pokrývek, těch hlav a zachrývání v obličeju, to donutili svobodní. Já jsem zvědav, jestli teď, když se tam strašle kvůli tomu čílí muslimské obce, a uvědomte si, v Rakousku už jsou oficiálně zaregistrovaný muslimský obce, tedy u nás by se řeklo spolky. Takže jsem zvědav, jak to teďka s tím dopadne. A opravdu to bude poškození strany svobodných v evropských volbách, bohužel. A teď se vrátím k dalšímu problému, a to je u nás ty štvavé weby, které manipulují lidi. Vzpomeňme si, před každými volbami, počínaje krajskými volbami, počínaje postupně, to byly parlamentní volby, potom to byly komunální volby, tak některé ty weby vždycky před těmi volbami, senátní volby, začaly vytahovat lži, polopravdy, zkreslené informace proti SPD jenom proto, aby poškodili SPD ve volebním úspěchu. Teď před evropskými volbami to vytáhli daleko dříve. To už trvá půl druhého měsíce. A je to obden jeden článek za druhým proti SPD. Teď naposledy se tam vyzdvihovala paní Konečná jako hrdinka, že bojuje proti SPD. Lži. Vy z vás, kteří máte dobrou paměť, tak víte, že tady ve středu Tomio Okamura doslova citoval ze zápisu jednání Evropského parlamentu, což podepsali zástupci komunistů, kde se jasně hovořilo o tom, že členské státy budou zavedou opatření na legální přijímání afrických uprchlíků. A z toho se paní Konečná nevyhrabe. A z toho se nevyhrabe ani manipulátor, který se snaží lidi oblbnout. Tam to prosím je na internetu, chce to jenom si to umět z té angličtiny přeložit. A je to tam. Necitoval to jenom Tomio Okamura, citovali to i další, dokonce to uvedl na Nové republice, to uvedl ne Ivan David, úplně někdo jiný, kdo tam napsal článek, také přesně doslova citoval tento článek. Ale tady se hodí do krámu nadávat na Okamuru, tak se z něj udělá z paní Konečné hrdinka. Vážení, to vůbec není hrdinka, museli byste ji znát. Dokonce členové KSČM a vysoce postavení členové KSČM jsou nad jejími výrazy, nad její
jejím slovníkem jsou konsternováni, zhnuseni. Ale to jim nevadí. Budou dál a dál dělat z paní Konečné hrdinku jenom proto, že útočí na SPD. A proč útočí na SPD? No protože členská základna komunistů řídne. Spousta, a já jsem se s nimi bavil, protože na rozdíl od někoho jiného my dáváme prostor i členům KSČM. Byl tady nejenom Josef Skála, ale byl tady kandidát na 13. místě Petr Bureš, byl tady dlouholetý poslanec za KSČM Jaromír Kohlíček. A ti a další členové jsou zhrozeni působením paní Konečné, protože ona byla zatím, že ten mladý, ono mladý, 30-letý, trojka na kandidáce, Artyom Koryagin, já furt mám Korčagin, protože on je podobný svazák, jako byl Pavka Korčagin, tak tenhle Artyom Koryagin je něco podobného, který se je na svém webu tím Bincem 25. února na Václavském náměstí se svolením a svědomím Kateřiny Konečné. Tak on se s tím dokonce chlubil. A když jsem čet ten jeho příspěvek, tak jsem si říkal, Ježišmarja, chlapče, ty jsi si to snad opsal z 50. let. Já jsem byl v 50. letech malý kluk, ale slyšel jsem o tom hovořit doma. To byla, a pak jsem to samozřejmě četl jako dospělý, to byla stejná rétorika jako v 50. letech. V podstatě, kdo nejde s námi, jde proti nám. A přesně tak, jak se tímto způsobem komunisti kdysi vypořádali se sociální demokracií, která šla stejným směrem, tak se chtějí teď vypořádat se SPD. A mohu vám říct, že ti slušní lidé, například Petr Bureš, kandidát číslo 13 za KSČM do Europarlamentu, okamžitě poté, co se to dozvěděl, tak poskytl parlamentním listům nám omluvný dopis adresovaný Tomio Okamurovi, poslal to i přímo Tomio Okamurovi, protože jako čestný člověk, byť na opačném pólu, se styděl za to, co iniciovala paní Konečná se souhlasem předsedy pana Filipa. A teďka s vám řeknu informaci, kterou jsem se dověděl v sobotu. Představte si, že když se třeba v Tachově na okresním výboru KSČM ptali členi KSČM, jak to vlastně tedy bylo s tím, jak narušovali ti naši členové kandidáti ten meeting toho Okamury. Tak představte si, že oni dostali příkaz, a to mám z toho okresního výboru v Tachově, přímo od svědka. Osobně mi to říkal. Oni tvrdí, že to je lež, že tam žádný Artyom Koryagin nebyl, že byl v tu dobu o 50 kilometrů dále. Přitom on sám na Facebooku se k tomu přiznal. Ono se to nešlo nepřiznat, protože tam byl vyfocen. A my jsme ho tam taky viděli. A vidělo ho tam 5000 lidí. Ale KSČM tvrdí na svých okresních výborech, to dostali příkazem, že mají vysvětlovat svým členům, když se na to budou ptát, že tam ti komunisté mladí nebyli, že byli někde jinde. Tak se podívejte, co je zač současná KSČM. Já jsem dlouho věřil, až do dubna loňského roku, že KSČM by se mohla obrodit, pokud vystřídá toto zatuchlé vedení, které přivedlo KSČM, pan Vojtěch Filip, k historicky nejhorším volbám. Ani za první republiky neměli komunisté tak nízký volební výsledek jako teď. A několikrát po sobě zavedení tohoto předsednictví, tohoto předsedy. Každý normální člověk, a víme to od Tomáše Vandase, předsedy dělnické strany, když po volbách do parlamentu,
utrpěli debakl díky své nálepce, které se bohužel nezbaví, tak nabídl okamžitě svou funkci dispozici. Okamžitě svolal mimořádný sjezd. Co udělala KSČM? Nesvolala ho, i když tam byly požadavky. Nechala 3/4 roku uplynout, aby to v těch členech vyšumělo. A člověk, který přivedl opakovaně k historicky nejnižším, se o to křeslo předsedy strany drásal i nadále. A co navíc? Zajistili spínou, aby slušný člověk, který by to chtěl obrodit, Josef Skála, byl v podstatě z vedení KSČM odejít. Oni ho, tak významného člověka, tak oni ho v podstatě odstřelili a degradovali na řadového člena někde na Praze, já nevím, 3 nebo kde. Takže to je další fakt, který ukazuje o tom, že se všechno v této republice směřuje, ať je to mainstream, ať je to takzvaná alternativa, směřuje jenom proti SPD, protože z ní mají strach. Mimochodem, dneska jsem četl nějaký předvolební průzkumy a ať se jim to nebude líbit těmhletěm zloduchům, tak SPD tam měla 11,64, myslím. Uvidíme, kolik dostane, a my se nesmíme nechat obalamutit těmi lžemi, protože to jsou lži, nic jiného. A já vás upozorňuji, že díky tomu průšvihu s panem Štrachem a tím rozhovorem, já se divím, že se s tou ženskou vůbec bavil, a zase jsme u toho, rozumný člověk se v současné době může bavit jenom s médií, o kterých je zná ty média, zná ty redaktory, ale s jinými by se bavit vůbec neměl, protože se to dá zneužít. A pokud možno jenom v přímém přenosu, a ne, aby to mohli manipulovat, sestříhávat. Mimochodem, pan Štrache říká, že ten rozhovor je taky sestříhaný a zmanipulovaný. Takže já se divím, že na to vůbec přistoupil. A varování. Ten štvavý web teď až do voleb bude mít každý den nový článek proti SPD. Vemte na to jet. A nejenom proti SPD, proti Marine Le Pen, proti Matteo Salvinimu, proti Hertu Wildersovi, proti straně Vůle v Bulharsku, proti švédským demokratům, kteří jsou taky proti migraci, proti všem, kteří chtějí změnu. A budou kecat nesmysly, že Okamura odpustil vystoupení z Evropské unie. Já opakovaně tvrdím, v současné době v České republice nelze z Evropské unie vystoupit. Nehledě na to, že valná část populace, je tu především ti mladí, už jsou tak zmanipulovaní, ale tak zmanipulovaní, že by ani pro vystoupení z Evropské unie nehlasovali. Oni totiž nevědí, co je čeká. Méně si tak vzpomínám na pana Štětinu, který prohlásil, že za 10 let, už, a to už prohlásil před 4 lety, že za 10 let už nebude vůbec nějaké referendum nebezpečím, že ho vůbec nebudou muset se ho obávat, protože stará generace starších zkušených lidí, kteří umějí srovnávat, ta vymře, a ti mladí jsou zmanipulovaní. A ono to k tomu spěje. Pan Štětina měl v tomto případě pravdu, snad jako jedinou. Takže znova opakuju, k těm v současné době nelze z Evropské unie vystoupit. Všichni kandidáti, aspoň tedy, které jsem slyšel, tvrdí, že Evropská unie je nereformovatelná. Kandidáti a čelní představitelé SPD, aby byl přesnější, je nereformovatelná. Jak se ničí takový kolos?
nahlodává se zevnitř. A pokud by opravdu, a z toho oni mají strach, takový manipulátoři, o kterých nikdo neví, kdo to je, z toho mají strach, tak ti se bojí, že by mohli tyto vlastenecké strany získat takovou sílu, že by strašlivým způsobem mohli tu mašinérii narušit. Což by samozřejmě vedlo k automatickému odrolování se pozic a k jejímu rozpadu zevnitř. A toho oni se bojí. Stejně pan Juncker jako jeho dopředu vytipovaný nástupce, zase Němec, to je Weber. A proto všechno tohleto. A ještě jednu věc bych se chtěl zmínit. Já jsem na Facebook dneska napsal zase nějakou připomínku po čase, po delším čase. A okamžitě bylo oznámeno, že moje příspěvky tam nebudou se objevovat. A taky se tam neobjevovaly. Proč jsem to tam napsal? Protože tam někdo dal fotky těch politických stran a já jsem tam napsal, že jenom z té fotky, která tam byla zveřejněná na tom Facebooku, tak tam byly tři strany, které účelově vznikly jenom proto, aby se tvářily vlastenecky a aby rozdrobily hlasy skutečné opozice a skutečných vlastenců. A už mi to zmizelo. Podívejme se zase na rozumné. Tady Petr Hanik neskutečně útočí na SPD a to říká, že je s tom jen kamarád, že mají stejné názory a že on vždycky si všechno platil ze svého a nikdy nic z politiky neměl. Ten člověk lže. Když kandidoval za suverenitu s paní Bobošíkovou a paní Wolfovou, tak dostali tolik procent, já nevím, myslím, přes 4%, přes 4,5%, teda chybělo málo, aby dostali 5% a dostali se do té sněmovny tehdy. Ale dostali za to podle zákona volebního a podle legislativy za to dostali 39 milionů korun. Asi za 4,74 nebo tak nějak, ale říkám přesně, si to už nepamatuju. 39 milionů korun a to je číslo, které vím naprosto přesně, protože mi to sám pan Hanik říkal. A on si to rozdělil. 13 milionů si nechal, 13 milionů dal paní Wolfové a 13 milionů dal paní Bobošíkové. Kandidátům a dobrovolníkům té tehdejší suverenity, kteří se starali o PR, kteří letáky a tak dále, to ti nedostali nic. Oni si to nechali. Ale teď bude říkat, že si to všechno platí sám. No samozřejmě, když jsme mu to zaplatili my tehdy. A taky jsem se optal, proč se rozčiluje, když nazýváme pěti strany, když nemá členstvo. No protože on se uráží, on nechce, aby se mu říkalo pěti strana, ale přitom členstvo nechce. Proč nechce členstvo? No představte si, kdyby náhodou získali 1% a on dostal peníze, tak se bude teďka dělit jenom s Adamem Bartošem. O nic jiného jim nejde. O ty peníze. Z našich daní. A takových stran je tam taky hodně. Kteří vědí, ty strany vědí, že nezískají 5%. Ani náhodou. Ale doufají, že budou mít aspoň to 1% a ten nějaký milionek. Takže tady jsme u toho, jakým způsobem bude pokračovat tento týden. A jistě mi dáte zapravdu vy, kteří sledujete ten štvavý web, a to vždycky vím jenom, když mi to pošlete, tak že jsem se nemýlil a že až do voleb tam budou takovéto články. Tak tady vemu ten telefon. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Hezký podvečer, vážený pane Kapale, zde Pepek z Podolí. Já jsem vás nemohl vzít, protože jsem to chtěl doříct, víte? Ne, omlouvej, já tomu velice dobře rozumím. Já jsem jenom chtěl něco říct veřejně. Potřeboval bych na to asi 120 až 180 vteřin. Jasně, no víte, že jo. Já bych se touto cestou chtěl hluboce a upřímně omluvit panu Petrovi Burešovi, kterému jsem zde na vlnách Svobodného rádia
slíbil svůj preferenční hlas, ale situace v posledním období je taková, že já tento slib nerad, ale nemohu ho splnit. Důvod je jednoduchý. Sám už jste naznačil spoustu věcí. Já se připojuji jako k tomu, že situace, kdy mladí komunisté se postaví na barikádu na stranu evropských neofašistů, to je pro mě důkaz, že ve vedení KSČM je opravdu něco hodně schnilého. A z další důvody zhrnu jenom do krátkého sloganu Kateřina Konečná, slušných lidí Konečná. Takže já se tímto panu Petrovi Bodošovi omlouvám, budu volit SPD. Vám, pane Kapale, moc a moc děkuji za možnost veřejně ze sebe se třást morální dilema, který jsem svým slibem učinil, a věřím, že nejen vy, ale že i rodina posluchačů mé rozhodnutí budete chápat. Někdo by mohl namítnout, že jsem to mohl udělat potichu, nikdo by nic nevěděl, ale jak znám váš smysl pro čest a spravedlnost, tak věřím, že pochopíte, proč jsem jednal tak, jak jsem jednal. Ještě jednou děkuji moc, já se odplížím poslouchat zase dál váš hezký pořad a děkuji moc a zdravím všechny. Děkuji a naschledanou. Naschledanou. Tak, já bych ještě připomněl, že já stále věřím, že ten projekt Restart, který chystá Josef Skála a podobní slušní, opakuji, slušní lidé v KSČM, tak, aby znova ta strana byla pro lidi s lidem a proti všemu, co nás ohrožuje, takže nakonec bude mít úspěch. Zatím je tato strana, přesně jak řekl pan Pepek, nevolitelná. Já teda osobně jsem nikdy nevolil KSČ, ani předtím, ani teď, takže mám svědomí čisté, ale chápu lidi, kteří vzpomínají na minulý režim a nebyli proti němu, neprotivili se, takže je nechával v klidu, že z nostalgie volili. Ale za vedení tohoto vedení je tato strana pro slušné lidi skutečně nevolitelná. A je mi líto tak čestných lidí, jako je třeba pan Petr Bureš, protože to je opravdu slušný, čestný a skvělý člověk. A osobně se domnívám, že paní Konečná se tam nedostane a vysvětlím, proč bych byl velice rád. Vysvětlím, proč paní Konečná je tak agresivní, nervózní a vzteklá. Podle evropské legislativy, když je poslancem Evropského parlamentu člověk jenom jedno volební období, tak si vydělá slušný peníze. Paní Konečná si mohla za ty slušný peníze koupit Mercedes, pěkně drahý, i s řidičem, který vozí jako velkou političku. A znova opakuji, předtím byla řadu let v poslanecké sněmovně, takže tato dáma nikdy se neživila vlastní prací. Vždycky jsme ji živili my našimi daněmi, a to i v tom Evropském parlamentu, protože i my tam platíme 1% HDP ročně. A když tam člověk bude druhý volební období, tedy druhých 5 let, tak potom už má nárok na doživotní rentu. Takže paní Kateřině Konečné je 38 let. Za 5 let jí bude 43 let. Kdyby za 5 let a fungovala Evropská unie tak, jak funguje doteď, já věřím, že nebude, ale kdyby ano, tak ona od svých 43 let až do smrti bude dostávat 80 tisíc měsíčně výsluhy. Paní Jourová jako eurokomisařka, tak té stačilo jenom jedno volební období a už bude dostávat 120 tisíc korun. Stejně jako to dostává pan Špidla, který už za tu dobu, co je v politice,
si vydělal přes 130 milionů korun. Neberte tu politiku, že? A srovnejte to s tím, že je tady 60 tisíc, 64 tisíc důchodců, jejichž důchody nepřevyšují 8 tisíc korun měsíčně. A dalších 160 tisíc důchodců, jejichž důchody nepřevyšují 10 tisíc měsíčně. Já bych všem těmto vydřiduchům, těmto lhářům, kteří nás do této situace dostali, a panu Babišovi a všem vládním činitelům, tak bych jim přál, aby si jeden jediný měsíc zkusili žít za 8 tisíc korun jako člověk, který je samodůchodce, to znamená, že je sám a je už tak starý, že nemůže pracovat. Já bych jim to přál, ale to raději dáme podle slov premiéra Babiše, prosím, a to se dá zase dohledat, 800 miliard až 1 bilion korun ročně z České republiky odplývá do zahraničí na všech dividendách, daních a na to 800 miliard až 1 bilion. A tuto částku, takhle diferencovanou, Andrej Babiš oznámil Angele Merkelové, když vyčítala, že Česká republika by ráda jenom brala dotace, ale nic do Evropy nedává. Tak se podívejte, ročně 800 miliard, ten bilion řekněme, že ne, ale 800 miliard. A kolik dostáváme? Zjistěte si to. Pakatel. A tito politici se potom cpou tak, že ztrácejí slušnost, ztrácejí ohledy, jsou vulgární, agresivní a dokonce se nestydí snížit se k tomu, aby šli a iniciovali ničení demonstrace jiné strany. A to po celá léta si KSČM neskutečně naříkala, že jim všichni narušují jejich demonstrace, na které mají ze zákona právo. A jak je to nedemokratické, a jak je to hnusné. A podívejte, když jim to vyhovuje, tak dělají to též. Kresli, aspoň v mých očích a ve očích slušných lidí, jako je pan Pepek Spodolý, kresli na úroveň těch idiotů, co jsou demonstrující za peníze a nevidí proti čemu. Protože když se zeptáte těch demonstrantů, proti čemu demonstrují, tak oni mají jednu, dvě věty, naučené dvě fráze a nic jiného nevědí. To jsou to profesionální demonstranti za peníze. Tak vážení, teď bych poprosil, já se omlouvám, já jsem musel vysvětlit, jak to je s těmi svobodnými a jak to bylo perfektně načasované týden před volbama, aby poškodili svobodné rakouské, podobně jako poškozují SPD. Takže teď můžete i vy ostatní volat na číslo 731 720 756 a nebo psát SMSky, protože jako obvykle budu končit ve 6:45, abych se mohl spojit nebo navázat kontakt s panem docentem Valenčíkem. Tak tady máme jednu SMSku, tak já se na ní podívám. Dobrý den, pane Kapale, žádný dotaz nemám, jen velkou chválu pro Svobodné rádio a výběr hostů Svobodného rádia. Doufám, že se mě na podzim konečně podaří dorazit na společné setkání příznivců Svobodného rádia. Díky, Michal z Brna. Pane Michale, opravdu já jsem neslyšel od návštěvníků, od těch, kteří se tam objevili, tak jsme neslyšeli, nejenom já, ale nikdo z našeho týmu neslyšel jediné slovo, které by bylo vytýkáno. Jedině snad to, že se tam došlo k nedorozumění. Já jsem tady hovořil,
že oficiální začátek bude ve 13 hodin, ale že ti, kteří si tam chtějí v klidu dát oběd a popovídat si, tak že můžou přijít už 11 hodin. A napsalo se to od 11 hodin na naše stránky a tak s tím počítal jako s oficiálním zahájením pan senátor Doubrava, takže jsem se s ním setkal jenom velice krátce, protože jsem musel v 11:30 odjet na Zličín, na konečnou stanici metra, kde jsem nabíral televizi Raptor, která dělala z našeho setkání celou dobu přímý přenos a několik rozhovorů. Takže pan senátor měl na 12:30 už domluveno něco jiného a musel odjet. Mě to velice mrzelo. Příště to uděláme tak, že tam bude uveden na našich stránkách oficiální čas, jako to je po každé, to je 13 hodin zahájení oficiální části. A ti, kteří budete chtít si tam dát ten oběd a popovídat si, protože já jsem tam taky byl před 11 hodinou, tak můžete přijet už na tu 11. Takhle se to bude muset udělat, aby nedošlo k tomuto extempore. Tak dál mě tam přijelo nám tam hodně hostů, skvělých hostů a jeden se nám omluvil, protože se mu rozbilo po cestě auto, pan Jan Skalický, moc ho to mrzelo, mě taky, tak doufám, že na ten podzim to už bude všechno v pořádku. Tak teď, když nejsou SMSky, telefony, tak já se podívám na maily. Tady jsem viděl, je to vám musím přečíst, mně se to strašně líbilo. Náš posluchač mi to poslal a je to dotaz řidičky, prosím. Mám dotaz na vás a potřebuji poradit. Týká se to alkoholu za volantem. Včera jsme měli vánoční večírek a k večeři jsem vypila 8 až 9 piv půllitrových a k dezertu jsem si dala ještě 5 až 6 vodek. Proto jsem se rozhodla nechat auto u restaurace a odjela jsem domů autobusem. Po cestě jsem si všimla policejní hlídky, jak staví a pokutují ostatní auta, ale můj autobus nechali v klidu projet. Takže jsem se domů dostala bezpečně a bez stresu. A to mě skutečně překvapilo. A teď tedy ten můj dotaz. Autobus mi stojí před barákem. Nevíte, jak bych ho mohla nenápadně vrátit? Takže mně se to moc líbilo. Ale tak, tady jsem dostal zajímavý mail od našeho posluchače, který ukazuje na to, jak se o komunistech, teda jak se chovali dřív a jak se chovají teď. Jak se chovají teď, to jsme si o tom povídali. A teď poslouchejte, já to přečtu. Komentář na kritiku KSČM. Já ty bludy nečtu. Tak znova, komunisti za 40 let postavili přehrady. Jeden na Vltavě Orlík, Lipno 1, Lipno 2, Kamík, Slapy, 100 000 bytů, tepelné jaderné elektrárny, Dukovany, Jaslovské Bohunice, metro pod Prahou, které funguje dodnes, dálnici Praha-Brno, kterou dnes nejsou schopni ani udržovat. Celá nová města jako Havířov, Poruba. Šlo by psát dále a teď se zamyslete, co se postavilo za posledních 30 let, když už se jaksi může a nejsme tedy pod tím Ruskem. Skoro nic se nepostavilo. A co se postavilo, nefungovalo. Jako tunel Blanka. Ten se pouze opravuje, renovuje, zatepluje se to, co postavili komunisti. Neobdivuji komunisty, píše pišatel, ale netlučte lidem do hlavy jakési bludy. Stačí, když každý popřemýšlí a srovná si to v hlavě. A víte třeba co? Ten starý komunistický byt 2+1 v paneláku, co stál 18 600 korun v Olomouci, na který se rodina složila, neboť se dalo na to našetřit za jeden rok, a nebo dokonce to dostali zdarma za odpracování 10 let ve firmě a někdy i za stabilizační příspěvek, tak tento komunistický byt o 40 let starší se dnes prodává za 2 až 2,5 milionu korun
a lidé se zadluží na 20 až 30 let. Šlo by pokračovat. Co zemědělství? Patřilo k nejlepšímu v Evropě. Byli jsme soběstační a dnes? Všechno zlikvidované. Kraviny zavřené, zrušené. 65% vepřového dovážíme. Ovoce, zelenina, jak vysmet. Cukrovany zničené, zavřené na vše kvóty a na polích jen řepka a kukuřice. Lidé zde přišli o práci. Svoji vinici si nenasadíte novou, protože máme limity a už nám to nedovolí. A co fabriky? Kladno, Vítkovice, ČKD? V čem je tahle doba lepší? Že veškeré zisky z výroby i obchodu jdou do ciziny? Vždyť ty kurvy prodali Francouzům i vodu. Ještě chybí nechat si zakázat dostavbu Temelína nebo ho zavřít a budeme závislí úplně na všem. Jsme kolonie se vším všudy. Rabování a levná pracovní síla, kdy i to, co za práci dostaneme, odvádíme tím svým nákupem do ciziny. Proč? Protože obchody Kaufland, Tesco, Lidl, Albert a další a zboží v nich jsou z ciziny. A tam také odchází zisk, o tom jsem hovořil. Kdo tedy napáchal pro tuto zemi větší škodu? A teď už chybí ukrást tento litium, o kterém se po volbách okamžitě přestalo psát. Jo a ještě na dotaz na autorku článku. Kteří komunisté to mají zaplatit? Já myslím, že platit by měli ti komunisté, co byli v posledních vládách za 30 let. Čalfa, Pithart, Kočárník, Rychetský, Rusnok, Tošovský, Babiš a tak dále a tak podobně. A kdo byl největší potkan? Havel. Komunisty se nechal zvolit a komunistu jmenoval premiérem. Při druhé volbě musel nechat zavřít do vazby poslance Sládka, aby o ten jeden jediný hlas byl zvolený znovu a proti zákoně. A všichni drželi hubu. A dnes? Demokratické volby a lidé lezou jako idioti do ulic, protože nevyhráli jejich kandidát. Fuj, chce to jediné, ať vítěz bere vše, tedy většinový systém, a zbavit se těch celoživotních parazitů, Kalousků a podobně, co mají 5%, ale kvičí a urážejí a jsou slyšet ze všech nejvíc a ze všech stran. A co napsat na závěr? Za vlády Komančů se budovalo. Komanči nedělali dluhy. Za novodobí havloidních kurev se vše rozkradlo, vybudovalo se hovno a státní dluh už je 13-místný a neustále roste. Tady ho máte. A ten veselný dluh, já vám ho tady jenom přečtu, než to naskočí, tak je, tak, teďka mi tady ukazuje, jak naskakuje veřejný dluh. Takže během toho, co jsem povídal o tom veřejném dluhu, to naskočilo o 6,5 tisíce korun. Veřejný dluh za tu dobu, co teďka to tom mluvím, to už je 8 tisíc korun. Takže tady vidíte, jak rychle nám roste náš veřejný dluh, který se samozřejmě zaplatit nedá. A my, znova opakuji, jsme neměli veřejný dluh v podstatě v 89. roce žádný. Tak já se podívám, tady nám telefon svítí, takže dobrý večer nebo dobré odpoledne. Dobrý odpoledne. Můžete hovořit, už jste ve vysílání. Moment, chvíli, já si stiším rádio. To si stište. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jirka z Varu, zdravím pane Kapale, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Jen jsem chtěl navázat na to, co se říká. Dneska jsem zachytil na YouTube o Černobylu a tam spoustu komentářů, jak to bylo špatné a jak ti komunisti všechno zamlčovali, tak jsem tam připojil jednu větu, kde jsem říkal s ohledem na současné návrhy podle NASA, Č-
Černobyl byl přínosem pro zpomalení oteplování klimatu na planetě Zemi. A k tomu jsem dal link, kde NASA navrhuje menší jadernou válku k zpomalení klimatických změn oteplování planety Země. V tu chvíli mi zrušili účet na YouTube a musím jako nový účet vytvořit. Jasně, ano. Tak. Zablokovaný účty mám i Facebookový a prostě teď před volbami je to zabetonovaný. Ano, já vám říkám, já jsem tam napsal jenom nějaký komentář a už to mám zablokovaný, už tam nemůžu žádný komentáře dávat. To je normální, no. A jinak, co se týče toho Černobylu. Děkuji vám a naslyšenou. Naslyšenou. Hezký den. Taky. Jinak, co se týče toho Černobylu, tak Černobyl to byla jenom prskavka proti Fukušimě, protože tam celá léta od té tsunami utíkala radioaktivní, vysoce radioaktivní voda do Tichého oceánu, takže je už polovina Tichého oceánu směrem k Antarktidě, tak je tam vidět mapa na tom, tak je zasažená radioaktivitou takovým způsobem, že jsou za prvé ničeny a za druhé mutovány veškeré živočišné druhy. Takže tam se například pro vědecké úlohy nebo pro vědecké účely vylovily ryby, které měly hlavu na obou stranách těla místo ocasu, nebo ryby, které měly 4 oči. A přitom jsou to známé druhy, to jsou mutace. Takže odtamtud už se ani ryby nesmějí z toho Tichého oceánu používat k jídlu. A o tom se nemluví, o tom se nehovoří, protože ta jaderná katastrofa na japonském ostrově, ta Fukushima, tak ta byla několika desetinásobně horší, než byl Černobyl. A Černobyl byl průšvih, to jako nezastírám. Ale Fukushima je horší. Dodnes od 85. roku píše o Černobylu, ale kdy to čtete o Fukushimě? A je to nedávno. Ani slovo. Tak. Další SMS-ku vemu. Dobré odpoledne, přátelé. Ještě ke KSČM. Ono to skoro vypadá, jako by byl pan Filip přímo určen nebo získán k tomu, aby tuto stranu zlikvidoval. Pokud bych se držela původních tezí, mohla by být Evropská unie s korporacím nebezpečná. Jinak jsem v depresi a nechápu, proč Švýcaři hlasují v poslední době sami proti sobě. Až na rozumné Těsíňany, italsky hovořící část, přestávám těm výsledkům věřit, píše ze Švýcarska Denisa. Paní Deniso, já to tomu taky nerozumím. Já jsem to včera říkal v komentovaných zprávách, já jsem úplně zíral, že si švýcarští občané v době, kdy tam hrozí fyzické útoky díky těm migrantům, tak oni si odhlasovali v referendu omezení držení zbraní. Je to pro mě naprosto nepochopitelné, protože museli být totálně zmanipulovaní, anebo to byl podvod, protože přesně to chce pan Juncker, Merklová, Macron zbavit Evropany možnosti obrany proti těm, kdo je vraždí. A že nás vraždí Evropanu, podívejte se na případu. Nedávno jsem četl takovou svodku, nesmělo se to zveřejnit, není den v Evropské unii, aby nebyl někdo pobodán, zavražděn nožem a dalšími způsoby. A oni nám berou možnost se ozbrojovat, chodit ozbrojený, a když na mě vylítne nějaký arabáš nebo černoch s nožem, tak abych ho odstřelil. To je nepochopitelné a přesně tak, paní Deniso, já taky přestávám věřit tomu, že by v tom Švýcarsku to bylo necinknuté a skutečné. A jestli to nebylo cinknuté, tak Švýcaři už jsou totálně zblblí jako celá západní Evropa. Tak další demonstrace. Dobrý večer. Dnes jsem měla ve schránce leták na demonstraci Milion chvílek.
Bydlím na Praze 8. Děkuji moc za váš pořad Iva z Prahy. Víte, paní Ivo, my jsme se už tam o tom bavili v sobotu s přáteli ze Svobodného rádia, myslím jako s příznivci i s hosty, a nikdo nevíme, jenom tušíme, kdo to všechno platí. Milion chvilek vzniklo nějaký študák pro ničeho nic a najednou má peněz jako šlupek, staví pódia, má peníze na letáky. Já vám řeknu jenom roznést, vytisknout a roznést do bytu 30 000 letáků před komunálními volbami, tak to stálo 50 000. Poště, lidem, po papír a tak dále. Oni to roznášejí plošně. Kdo to platí? A shodli jsme se, že pravděpodobně to platí americká ambasáda, samozřejmě Open Society Fund pana Sereše, a vůbec bych se nedivil, kdyby to platili i nějaká ministerstva z našeho rozpočtu. Je to zkrátka svinstvo. Tak další. Dobrý den, pane Kapalo. Zachytit vás ke krátkému rozhovoru na srazu ve Velké Dobré bylo téměř nemožné. Tak se zeptám, alespoň takto, ex post, jaký byl váš největší sportovní úspěch v ping-pongu? Mluvil jste o olympiádě, ale nebyl čas na to dopovědět. Jak jste se tam dopadl? Hezký večer, Vladimír Kostka, Praha PS a GS Sparta. Já jsem na olympiádě nikdy nebyl. Já jsem hrál akorát na mistrovství Evropy, když bylo v Praze, ale na olympiádě jsem nikdy nebyl. Já jsem se tam byl v roce 72 jenom podívat, ale na to, já jsem to říkal, já jsem nikdy nebyl špička, já jsem byl až, já nevím, třetí garnitura a tak dále, takže ano, hrával jsem na mistrovství republiky, podařilo se mi hrát na mistrovství Evropy bez valného úspěchu. Mojím největším úspěchem asi bylo, že jsem vyhrál mezinárodní turnaj v Drážďanech v roce 71, kde jsem ve finále porazil německého obranáře, tehdy obávaného obranáře Eberharda Schellera. Tak to si myslím, že bylo asi moje největší úspěch, jinak v olympiádě jsem nikdy nebyl. Tak další. Jenom ještě jednu věc. Díky tomu, že jsem hrál od svých 7 let do 33 let stolní tenis a to celá tvrdě jsem trénoval, tak teďka mě nedá bolest ramenou, který mám zničený díky tomu rychlým pohybům, tak mi to nedá kolikrát ani spát. Takže já jsem rád, že tvrdím od té doby, že vrcholovým sportem trvalé invaliditě je to hrozné. Dokud je člověk mladý, tak to jde, ale potom od takového 50. roku se to začíná projevovat a dneska říkám, bolest ramenou mě kolikrát budí ze sna. Tak, teď je mu telefonát. Dobré odpoledne. No, dobrý den, pane Kapal. U telefonu Jitka. Povídejte. Já jsem chtěla zareagovat na tu paní, co volala z toho Švýcarska, jo. Ano. Tak já jsem byla ve Švýcarsku v roce 99 ve Svatým Mořici a můžu vám říct, že jsem tam nepotkala jedinýho bílýho člověka. Všichni byli opálení o sluníčka. No, a ještě měli ty čepice, ne čepice, ty šátky na hlavách, jo. Takže já bych se tímhle tím směrem nedávala, no. Já si myslím, že teď, když budeme volit, budeme volit SPD, jako já pana Davida samozřejmě, no. Takže jako já bych řekla, že stačí, když kapé, než když prší, jo. A že postupně
se to bude opravdu měnit. Jo, ale musíme být trpěliví a bojovat jako a furt jít takým, co nám dá do budoucna alespoň relativní svobodu, no. A nevěřit těm různým manipulátorům a těm podobným lidem, kteří chtějí znedůvěryhodnit ty vlastence a chtějí odradit od voleb. To bych ještě dodal. To je, víte co, to je ten hřebeják, jo, ten režisér, jo, tak ten to vyloženě jako propaguje, že kdo nemá rád Evropskou unii, tak ať nechodí k volbám. No, samozřejmě, protože by se jim to hodilo. No, pochopitelně. Ty eurohujeři z těch eurohujerských stran, ty tam půjdou všichni, tak by se jim to hodilo. A právě čím nižší volební účast, tím víc tam dostanou hlasů ANO, sociální demokrati, piráti a tyhle ty ostatní strany. No ano, všichni. Takže my se musíme zvednout. Je nás málo, ale stejně se i my musíme zvednout a jít k těm volbám. Ano, musíme jít k volbám. Je to tak. Takže tak vážení. Jo. Tak hlavně volbám jít a přiju zbytek hezkýho pořadu a nashledanou. Nashledanou. Tak já vím teď další SMS-ku. Zahledl jsem na Facebooku, jak prezident Zeman veřejně prohlásil, že bude volit ČSSD. To mě naštval. Vladimír Jásek, Pardubice. Tak já jsem to nevěděl, tohleto. A dnes neviděl jsem to, ale naštve mě taky a přitom se to dá přece jenom předpokládat, protože on je sociální demokrat tělem i duší, i když odešel naštván schování Grosse, Špidly a potom i Paroubka, založil si vlastní stranu, která je neúspěšná. Ale bohužel je to veliká chyba. Veliká chyba. Tak, píše mi náš kamarád Pepa Žižka a píše: Vladimíre, jsem nadšen, že jsem ve Velké dobré osobně poznal pana Zdeňka Chytru. Moc jsme si rozuměli. Dotaz, budeme ho nadále slyšet na Svobodném rádiu? Chtěl jsem ho požádat, aby nevystupoval na Svobodném vysílači. Mám pocit, že tam nepatří. Ale netroufl jsem si to říci. Nevíš, jak to bude? Vím. Já jsem se o tom s ním bavil. Zdeněk Chytr na Svobodné vysílači nevystupuje, neboť se mu nelíbil způsob, jakým tam s ním bylo zacházeno. Já teď použiju jeho slova. K nám se vždycky těší, protože já dám otázku a nechám ho hovořit. Kdežto na tom druhém rádiu, tam hovořil Jirásek a dlouho a obsáhle a od pana Zdeňka Chytry chtěl jenom, aby řekl ano nebo ne. Vidím to stejně nebo to nevidím stejně. Zkrátka, on si dělal pořady pro sebe, aby se prezentoval pan Vít Jirásek. On se jmenuje Vítězslav, on se nemenuje Vítek, on si tak jenom říká, on se jmenuje Vítězslav. A pan Chyta říkal, že mu to naprosto nevyhovuje, když to u nás, že to má daleko lepší štáb z kultur. Takže Pepo, je to takhle, už tam vystupovat nebude. A u nás jsme se dohodli, že mu nejvíce bude vyhovovat pátek, protože nebude muset hned následující den odjíždět do Německa, takže se s ním domluvím. Tento pátek tady bude Joe Doležal a na příští pátek bych to chtěl právě domluvit už se Zdeňkem Chytrou. Takže asi takhle. A jinak já jsem byl rád, nejenom, že tam byl pan Zdeněk Chytra, ale že tam byli i všichni ostatní hosté a především jsem musel se v podstatě poděkovat biskupu Timotejovi a především
otci Václavovi, který sice nevystupoval k mikrofonu, ale za to pana biskupa, který nemá řidičák, přivezl z příkaz od Olomouce a zase odjížděli potom do Prahy. Takže ty přijeli kvůli nám, Svobodnému rádiu, a vám, kteří se tam byli, až z Olomouce. Takže, a bylo vám tam takových víc, který tam byli. Jeden z nich mi teďka volá, takže ho vemu. Zdravím, Pepo. Hezký den posluchačům Svobodného rádia, Pepa ze severu. Líbí se mi, že posluchači Svobodného rádia si přebírají oslovení vážený pane kapale. To se mi hrozně líbí. A je to na místě. A já se chci vrátit k rodinnému srazu. Ano. Bylo to opravdu krásný. Pro mě osobně to byl nejlepší sraz od prvního srazu a hlavně jsem dostal vyznamenání od paní Lenky Procházkové. Já to pořád nedokážu třeba signice, jak kdybych dostal řád českého lva, ale paní Lenka mi prostě nabídla tykání, a takže s paní Lenkou si tykáme a opravdu to považuji za můj největší úspěch, už dosavadní, nebo odměnu za to, co člověk dělá prostě pro nás, pro vlastence a pro tu svobodu, za kterou my bojujeme a kterou my chceme. Ano, a to je hezký. Moc děkuju a říkám, ještě ten sraz byl prostě super. Byla to paráda. Taky se mi líbil. Moc lidí, jak říkáte, z každého koutu České republiky a nový je to dobrý, je to prostě paráda a po víkendu se zase staly tyhle ty věci, no, co byly důležitý sdělit, hlavně s tím Rakouskem, takže uvidíme, jak to teď bude, ale hlavně už se to blíží a v pátek nás čeká vlastně potu ta nejtěžší volba. Tak já myslím, Pepo, že není nejtěžší volba, je to úplně jasné. Já teda nejdu v pátek, jako já jdu volit sobotu. Pro nás, jako pro národy v Evropské unii. Ano, to, ano, je nejtěžší, ano. Nejdůležitější. A z nejtěžších tím pádem, protože ten establishment proti nám jede... Na plný pecky, ano. Jinak pro nás to je jednoduché, volíme SPD, kroužkujeme jedničku a osmičku, ale já půjdu volit až v sobotu, aby tam ten můj hlas nebyl přes noc. Já taky chodím v soboty, teda. Ano. Já taky chodím v soboty, ale zase tam mají další prostor do té neděle 11. Takže ono to ve finále potom asi nám může být jedno. Hlavně, že tam přijdeme a ano, hodíme tam ten hlas. A hlavně, když hodíme ten hlas z té správné straně. A jediná strana, která má šanci, a já to znova ještě opakuju, že četl jsem dneska preference 11.64. Takže pokud by to bylo odpovídající skutečnosti, tak by to bylo naprosto úžasný. Jo, to by bylo opravdu úžasný. Tak já jako věrný a dlouholetý člen SPD, prostě, jak říkal i Tomio, necháme se překvapit. Necháme se překvapit. A já věřím českým lidem a českému národu, že si uvědomuje tu odpovědnost a v podstatě je to referendum. A když chtěli ti lidé referendum, mají ho teď tam jít, mají možnost tam jít. Ti, kteří tam nepůjdou, tak nechť potom nenadávaj, až tady začne to, čeho my se obáváme. No, já musím teda říct ještě, pane kapale, že opravdu takhle to tady říkám těm lidem, nemusíte volit SPD, hlavně zvedněte ty zadky a běžte volit. A vyberte si nějakou vlasteneckou stranu.
Já jim třeba doporučuji, já nevím, jestli mi pak řeknete něco třeba o Františku Matějkovi, to je ta strana nezávislosti České republiky. Mně se u něj líbí, že prostě chce vystoupit z minuty na minutu. To nejde. No, a není to, nejde to, ale není to strana, která by byla podle mě, co já jsem tak mám vysledovaný, která není, že by vznikla do těch eurovolet, jo. On už v tom parlamentu tam tenkrát před těma volbama, jestli se nemělím působil, takže to není čerstvá strana. Není to čerstvá nevím, strana, ale má... Já nevím, no, koho doporučit jinýho, no. Pepo, mají tam hodně vlasteneckej, takže... Pepo, všechny... Ale jde o to, že jít a volit. Ne. Jestli lidi, to je špatný. Pokud by lidi šli a volili tyto různé takzvané vlastenecké strany, tak jenom ty se tam nedostanou a ten hlas bude chybět SPD. Protože ty strany, tyhle ty, jako jste říkal pan Františka Matějku, tak ty nemají šanci se tam dostat. Nemá šanci se tam dostat paní. Víme, ale v ty hlasy propadnou. A tím ano, víc uspějou ty hlasy pro ty eurohujery, pro ty, ano, topáky, sociální demokraty. My musíme říkat, běžte volit SPD, to je jediná strana, která má šanci a která se tam dostane a jejíž poslanci neuhnou. Všechny ostatní volby jsou vyhozený hlasy. Já souhlasím, vážený pane Kapale, ale tady to je třeba, že mám tyhle ty kluky, myslivce většinou a tak, ale jejich manželky nechtějí volit SPD. Nevím, jak to mají doma, ale prostě manželka nechce třeba SPD. Víte? Tak jim doporučuju, a ono, já jim říkám, ve finále jde o to přece, nám jde o procenta, aby šlo co nejvíc lidí volit, jo, aby šlo k volbám, aby šli hlavně k volbám. Kdyby šlo k volbám 80% lidí a rozstříštilo by se to do těch 40 nebo 39 stran a každá by měla 1-2%, tak pomůžeme akorát těm stranám, aby měli peníze, ale té naší věci nepomůžeme vůbec nic. Tady je potřeba, aby šlo minimálně 30% lidí k volbám a co největší počet lidí volilo SPD, všechny ostatní strany, i když si říkají, že jsou vlastenecké a volili by se, tak je to vyhozený hlas a nahrává právě těm eurohujerským stranám ČSSD, STANu, TOPce, Pirátům a těmhle těm stranám. Každý hlas mimo SPD nahrává těmto partajím. Tak jo, tak děkuju, vážený pane Kapale, že jsi mi tohle sdělil, protože zítra hned v práci začnu tlačit na myslivce, ať teda nechaj manželky doma a jdou volit mimo SPD. Přesně tak, protože je to ale, říkám, každý ale hlas, který je mimo SPD, je vyhozeným hlasem a podpoří ty hlasy, ty strany druhé. Tak jo, ano, Pepo, mějte se, tak jo. Díky. Taky. Naschle. Taky. Přeji hezký poslech posluchačům a hezký den. Taky, naschle. To je přesně ono. Tak vezmeme tady SMSku. Hezký podvečer, pane Kapale. Jižní Morava hlásí výpadky. Čučkaři asi zapnuli rušící agregát. Jinak super, pořád jako po každé. Zkaz pro všechny. Volte SPD a nejlépe číslo 1 a 8 Petr z Rousinova. Tak Petře z Rousinova, já už jsem to tady kolikrát vysvětloval, tady u nás na vysílání, tady z toho programu to nevypadlo ani jednou přímo, protože to je ošetřené, ale dostanou se na ty různé uzly, takže tam to můžou rušit, ano. Tak píše nám tady Lubomír, náš kolega Aymut, podívejte se, jak to dopadlo na Slovensku. Jedině SPD netříštit hlasy. Přesně netříštit hlasy. Takže to je na Slovensku taky, ale tam to bylo trošičku jiné. Tam byly nějaké osobní nedorozumění a tak dále. Zkrátka dobře, na Slovensku druhé kolo voleb bylo úplně jedno, jestli to vyhraje Ševčoviča nebo Čaputová, protože oba dva byli Serešovi koně. Takže tam byli jediný dva kandidáti, kteří nebyli Serešovi, a to byl pan Harabín a Marian Kotleba.
a ti se v podstatě řezali mezi sebou ohlasy a nedostal se tam nakonec ani jeden. Tak teďka mi někdo volal a já jsem už měl prst na tom, že to přijmu a on to zrušil, takže zkuste zavolat znova, já vás vemu. Jinak se dám do čtení z vedlejšího počítače, a který v tomto pořadu můžu mít. Jakmile tady mám hosta, tak už to nejde mít i vedlejší počítač. Takže jestli můžete, zavolit znova. Protože máme 6:30, tak máme ještě 1/4 hodinky, takže nevolá se, tak já teda vemu tady mail. Vážený pane Vladimíre, ano, ten citát to vyjadřuje naprosto dokonale a padne i na ty, co jsou obyčejní lidé, často vykořisťovaní a přesto jsou naivními voliči ANO. O jiných stranách ani nemluvě. Já tyto weby opravdu nevyhledávám, ale Google mi do telefonu dělá jakousi infosvodku a tam jsem to tak zahlédl. Tak mě to pobouřilo, že pro jistotu, aby se to třeba mohl i zmínit, někteří najímnější posluchači upozornit, tak jsem to přeposlal. To je to, co se dělo, vyrábělo a stavělo dříve a teď. Najímnějšími nemyslím vůbec nic urážlivého, ale i v řadách vlastenců jsou lidé opravdu někdy i velmi důvěřiví a co bychom si říkali, pomluva je jako ten uhlík, když nespálí, aspoň pošpiní. Tak já mám ten telefon, ale dočtu to jenom, když dovolíte, vydržte chvilku. Ano, přišel jsem domů až nyní a poslouchám a zbytek snad ze záznamu. Právě hovoříte o Rakousku a to je právě velmi alarmující, co se tam odehrává. Samozřejmě právě před volbami. Pan Michal zmiňuje, že se snad dostane na další sraz. Já to také věřím. Škoda, že z Pardubic se mi nikdo neozval, s kým bych se nyní dalo třeba svést a přispět. Mám přece jen nějaká zdravotní omezení a tam mě limitují. Moc rád bych vás i další prýma lidičky poznal už také osobně. Mějte se hezky, prosím i paní Soně a všem a díky za vaši práci. Se srdečným pozdravem Jirka Koníř, Pardubice. Takže děkujeme, pane Koníři, snad se to na ten podzim nějak povede. A teď ten telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, tady Julie. Pane Kato, já vás zdravím a já mám jenom jediný dotaz. Slyšíme se? Ano, slyšíme, já pečlivě poslouchám, pozorně. Já jsem tady studovala všichni programy těch stran, co jsou na tu Evropskou unii a existuje určitá jedna stránka, která se jmenuje programy dovoleb. A SPD program tam má, všechno tam má, ale je tam takových 10 hlavních otázek, jako měla by se migrační politika řešit na úrovni EU, měla by mít EU společnost, azylovou politiku společnou, chcete odejít z Evropské unie a tak dále. Je tam prostě 10 takových nezásadnějších otázek a tam SPD vůbec neodpovědělo, tam prostě vůbec není, jo. Jenom neodpovědělo SPD a ještě protože jedna strana. Protože se jich nepstali. Aha. Já právě jsem si říkala, proč tam nejsou, že to vypadá hloupě. A zase to je úmysl. Paní Julie, to je... SPD tam neodpoví. Ne, to je úmysl. Oni SPD neoslovili a uvedli to tam, jakože neodpovídali. SPD o tom vůbec nevědělo. Já jsem si právě říkala, když tam mají program, proč by neodpověděli, co to skrývají, že neodpovědí. Jo. Ne. Takže taky... Takhle si myslím, že bude myslet dost lidí, no nic. Doufejme, že to dobře dopadne. Doufejme. Ale takhle to funguje. Takhle se, tomu se říká ten sofistikovaný boj proti těm, kteří nesmějí být úspěšní. Dobře. Děkuji moc za vysvětlení. Přeji hezký večer. Naschledanou. Mějte se, naschle. Dobrý den, pane Kapale, mluvil jste včera nebo dnes s Tomem Okamurou ohledně vystoupení jeho kandidátu do Evropského parlamentu u Jiráska, který se na ně velmi těší, též na paní Konečnou, když už jdete volit, tak prosím SPD Iva. Ještě jsem to nepsal, protože mám takový dojem, že se vracel až včera z Itálie, takže mu to budu psát zítra. Co se týče, ale jinak já už jsem u toho, když tady byl u nás, tak už jsme se o tom bavili osobně, že je chyba, aby vystupovali členové SPD na tom rádiu u Jiráska,
protože to je kontraproduktivní, když jak to rádio, tak on sám osobně napomáhá k jejich dehonestaci. Jak s tím naloží? Říkali jsme mu to jak já, tak Soňa několikrát, takže uvidíme, jak s tím naloží. Tak teď je mu další SMS-ku. Pan Jirka Koni z Pardubice doplňuje, že to bylo na vaši odpověď k citátu z metráčku, když jsem odpovídal na dezinformace, jako byl článek o navážení demonstranců SPD a že jich bylo jen 600. Ano, já jsem tam použil ten citát, že v metráčku, to víte, co říkal jeden takový kluk, co neustále propadal a měl problémy s učením. Lidé jsou různé, blbé a pitomé. Takže to bylo citát z metráčku, protože oni tam opravdu psali ty nesmyslnosti, že tam bylo 600 lidí a já nevím takový. Ale jinak, pane Jiří, podívejte se, kdo tam je podepsán. Tam byli podepsaní dva, já to tady mám, dva novináři, o kterých víme, že jsou to zaplacení novináři s rešem. Že berou peníze zkrátka od těchto fondů všelijakých, včetně člověka v Plísni. A jsou známá ta jména. Takže teď to tady nemůžu najít, ale je to tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. No, dobrý večer. Můžete hovořit, už jste ve vysílání. Dobrý den, pane Kapale. Já bych měla jenom poznámku k tomu, jak tam ta paní říkala o programu SPD, že jako neodpověděla na nějaké ty otázky. A já jsem slyšela paní Vítovou Vladimíru na svobodném vysílači, že říkala, že všem stranám, těm nejdůležitějším, rozesílali ty dotazníky a že jediná SPD jim na to neodpověděla. Tak jestli je to ono? To nevím, ale víte, kdo to je paní Vítová? No vím to, já jsem, vím z ANS. Paní Vítová je člověk, který už 2 roky nenechává na SPD nic, ano, já to suchého. A jestli to rozeslala, tak oni mají její maily zablokované. Takže oni to ani nevědí. Tak takhle. No ona právě kritizovala SPD, že jediná, že jim neodpověděla. Pomlouvala ji prostě na tom svobodném vysílači. Tak ano. Rozumíte, svobodný vysílač, ten je tady proto, aby uškodil, já vím. Uškodil SPD. Jo, a paní Vítová, já bych o ní mohl vyprávět, já ji znám a mohl bych o ní vyprávět dlouho a dlouho, ale nemá to smysl. Ale můžu vám říct jedinou věc, její maily ANS se ke SPD vůbec nedostanou. Aha, tak to je dobře. No, tak a ona potom je pomlouvala. Ne? Ano, ona by je pomlouvala i tak. Já vím, a kdo ví, jestli je pravda, že jim něco posílala, nevím. Posílala prostě, aby, to říká aby ona. Jako ty otázky, ale aby to, jako věděl. Ano, ale to říká ona. Ano, to říká ona. Přesně tak. Na tom svobodném rádiu to ano, říká. Ano, ne na svobodném rádiu. Svobodným rádiu, na vysílači, no. Ano, na svobodném vysílači. Ona toho říkala kolikrát a bylo to i po něj jinak už moc. Takže asi takhle jinak. Ano. Takže jo, takže děkuju, že jste to vzal a to je všechno, co jsem chtěla k tomu říct. Děkuju. Tak jo, naschledanou. Tak tady vidíme, jak to je s těmito taky rádo vlasteneckými stranami. A řeknu vám ještě jednu věc. Tady, dobrý večer, pane Kapale. Četla jsem na Facebooku pana Kobzi, že ve stejný den jako u vás, tuším, že ve čtvrtek bude vystupovat na svobodné vysílači Zuzana z Pardubic. Pokud to je pravda, tak ten pořad na svobodné vysílači je předtočený. Vítek Jirásek není schopen vysílat živě. Ani to neumí. Ani technicky, ani fyzicky. To znamená,
že předtáčí všechny ty rozhovory, upravuje si je podle svého a všimněte si, že na rozdíl od Svobodného rádia pořady s hosty Vítka Jiráska nemají interakci. Tam nemohou lidi volat. Takže jestli já tady s Jirkou budu zase o tom hovořit, jestli je tak hloupý, že na rádiu svobodném vysílači, který neustále dehonestuje, vystupuje, no tak komu není rady, tomu není pomoci. Ale je to opravdu kontraproduktivní. Jo, takže a to přesně je Vítkovina. On ví, že tady má být Jiří Kobza a tak tam ten předtočený pořad pustí. Jenomže, paní Zuzánko, víte, s jakým rozdílem? Zatímco Svobodné rádio poslouchají tisíce lidí, v průměru tak 6-8 tisíc lidí, tak pořad Jiráska poslouchá maximálně 120 lidí. To je ten rozdíl. Víte? Tak, vemu telefonát. Stište si, prosím, to rádio, je to tady slyšet. Už jsem to stišila. Tak, prosím. Já jenom volám, já jsem to nevzala od paní Vítové, jak volala ta paní před chvilinkou. Já to mám z internetové stránky o volbách a ta stránka se jmenuje Evropské volby 2019. Ale je to možné, že to dělá ono, já nevím, já tu stránku neznám, takže nevím. To já taky nevím, kdo tu stránku dělá, to taky nevím, ale jsou tam opravdu všechny strany, kromě dvou. A program tam je, takže jako myslím si, že to je nějaká oficiální stránka. Tak si nezlobte, naschledanou. Tak máme tady ještě? Nemáme. Takže vážení přátelé, já se s vámi teď rozloučím pro dnešní den, dnešní pořad. Ne dnešní den, ono to v žádném případě, ale pro dnešní pořad na dopisy posluchačů, protože vyzkouším spojení s docentem Valenčíkem, abych mu v 19 hodin už mohl narovostro zavolat a budeme se bavit o tom Rakousku, budeme se bavit i o té dehonestaci těch některých stran, budeme se bavit i o milionu chvilek, a také na něj budu chtít, aby nám jako předpověděl analyticky, jak by mohly ty evropské volby dopadnout. Takže to bude ale až v 19 hodin. Teď se s vámi na čtvrt hodinky loučím a pustíme si pár písniček a v 19 hodin se už beze znělky hned pustíme do povídání.